Dobrý den, jmenuji se Hana Ulíková a ráda bych vám ukázala, jakým způsobem si projít začátkem, než začnete používat cloudový nástroj SmartAmp. Takže začínáme. Už víme, že se jedná tedy o software cloudový, který pracuje na podkladu Google Apps pro vzdělávání. Pokud máte licenční klíč platný ke Smart Notebooku, respektive ke Smart výukovému softwaru, je to zároveň klíč, který vám umožní používat Smart Amp na vaší škole. Můžete se dostat na vaší škole do několika různých situací. Buď budete škola, která už na platformě Google Apps pro vzdělávání pracuje, v tom případě už stačí jenom na příslušné stránce zadat licenční klíč a můžete Smart Amp používat. Pokud jste škola, která používá Office 365, můžete nechat svoji školní doménu ověřit a můžete současně tedy pracovat i na platformě Google Apps pro vzdělávání, zase zadat klíč a SmartAmp používat. Naše škola zvolila trošičku jinou cestu, protože jsme z kraje nevěděli, jestli se náhodou ty dvě platformy, tedy Office 365 a Google Apps pro vzdělávání, nebudou nějakým způsobem křížit a nebudou si konkurovat. Nicméně není tomu tak, můžete opravdu jít cestou, kterou jsem vám popsala. My jsme šli cestou, kdy jsme naši školní doménu nepoužili, zřídili jsme doménu novou, tu jsme nechali ověřit a naše cesta potom byla stejná, jakou jsem vám před chvilečkou popsala. Pokud jste škola, která nejste, nepracujete na platformě ani Office 365, ani Google Apps pro vzdělávání, je potřeba si nejdříve doménu zřídit, tu pak necháte ověřit a budete zase pracovat jako takzvaná Google škola. Zase zadáte licenční klíč a můžete SmartAmp používat. Na další straně můžete vidět odkaz, který by vám mohl pomoci při ověřování té domény, o tom, jak jsem mluvila. Licenční klíč potom budete zadávat na stránce admin.smartamp.com, kde nejdříve zvolíte licenci a registraci a teprve potom se budete přihlašovat pomocí Google vaším účtem. Následně potom, když už budete mít všechno v pořádku, tak můžete zadat stránku smartamp.com, kterou za chvilečku uvidíte. Na této stránce můžete najít několik zase věcí, které by vám mohly pomoci při inspiraci pro práci SmartAmp. Najdete tady, jakým způsobem ten software pracuje, nějaké tréninkové prvky, nějaké příběhy a tak dále. Pokud budete chtít se přímo do AMPu přihlásit, volíte Sign in with Google, to tlačítko, vyberete si účet, zadáte si heslo a přihlásíte se. No a za pár okamžiků budete přímo v prostředí SmartAmp a budete moct začít pracovat. Tak. Jo, takže asi takhle nějak pak budete moci slavit, že jste se prokousali celým tím začátkem. Já vám pro dnešek děkuji za pozornost a budu se těšit zase při některém z dalších videí o tom, jak použít SmartAmp. Naschledanou.